který úspěšně zdolal nástrahy ze slavické trakty. Jezdci. Thank you.
Kultice právě pravě cílem. Já ještě dodám, že v kategorii 37 jeho potlesku. Zvláště na hovský číslo 1. Ano, Tomáš Veselý, nepoměřit se cíli a...
Josef Fábora. Činy Velké Prahy, který Česká televize zítra začne se opakovat. No a cíli máme tedy s osmičkou. To je zasloužený potlesk opravdu. No a na starté ráno.
na nadváhu už za pár vteřin přivítáme cíly. Takže pan Štěpán Sykáček je cíli. Mikuláš Náhlovský teď odstartoval svého dědu za dozoru svého táty Tomáše Náhlovského. Na trati je Josef Náhlovský ze Slavice. A za malou chvilku ho v cíli odmávne jeho vnouček Mikuláš. A výborně, Pepa je v cíli. Tak, poslední desítky metrů pro Ota Sykáčka z Nepoměřic, tradičního účastníka zdejší traktoriády. Ještě a máme to za sebou. V cíli šestinásobní účastník. Zdraví publiku mezi Slavicích. Tak a Jakuba Kulíka máme cíl za vašeho podcastu. A teď. Lukáše Beneše máme v cíli. Karel Spáčil, no to je prostě jezdec. Vy ho přivítáte samozřejmě modlivým potleskem. No a my už se těšíme na jezdce s číslem 15. A druhý závodník. Do prostoru. Cíle se. Za Davidem Benešem se jako číslo 29 připraví Lukáš Beneš, jeho velká. A potom přijde úplně poslední závodník, 9. z Deslavické traktoriády, kterým je Luděk Král ze Štěpoklas. No a budeme to mít za sebou a pak si ještě tedy počkáme na vyhlášení vítězů a předání cen. Takže se nám blíží do cíle. Já vás vítáš, takže už ho zpěcháme.
připravuje Luděk Král s číslem 40. Poslední závod a poslední traktory v dnešním soutěži odpolední. Takže ještě tady máme překvapení a to bude čtyřkolka na trati, tak se pojďme podívat, jak to zvládne čtyřkolka. Staršího máme, ale nejmladší. To je můj manžel, nechcete ho někdo domů a umýt ho? Jak to má vypadat, tak trénujte a za rok